Českotřebovské volejbalistky ve druhé lize přivítali na své domácí palubovce v hale VDA na Skále soupeřky z Benátek nad Jizerou. Před dvou zápasem byly na třetím místě a Středočešky o dvě příčky za nimi na místě pátém. Proto se očekával vyrovnaný zápas. V prvním setu domácí hráčky, které hrály v modročerném, lehce zdolali soupeřky 25-17. Ve druhém se jim moc nedařilo a museli dotahovat. Nakonec se jim to podařilo a ovládli jej v poměru 25-21. Převaha a bojovnost Českotřebovaček pokračovala i ve třetím setu, ve kterém Benátky přehrály 25-19 a získali tak cenné body za vítězství. V první řadě jsme se teda dostrápili na příjmu, což bylo dost vidět. Vlastně od toho pramenil celý ten problém, že nemáme příjmu to, nemůže se pořádně útočit na saku, ale když pak jsme vlastně zaútočili na servisu, tak ta hra byla velice jako slušná. Jednoznačné vítězství je to pouze podle výsledku 3-0, ale ke všemu jsme přistupovali zodpovědně, protože ty děvčata nic nevypustí, takže jsme museli hrát na 100% celý zápas. Bojovná nálada přetrvávala i do druhého odpoledního zápasu. Myslím si, že jsme sem jakoby jeli vybojovat víc bodů, ale pokusíme se v tom druhém zápase zamakat a získat zase 3 body my. My držíme v našem výkonu a znova ovládneme to druhé utkání a získáme další 3 body, cené. Bohužel se tak nestalo, zápas skončil pro domácí 0-3. Hráčky z Benátek nad Jizerou je ve třech setech porazili 25-21, 25-17 a 26-24. Česká Třebová je i nadále třetí a v dalším dvoukole zavítá do Prahy.